V modrém rohu nastoupí zápasník profiboxu, univerzitní mistr Vako a dvakrát amatérský mistr světa Zdeněk Marel! Zápas ve váhové kategorii 79,3 kg bude rozhodovat rozhodčí Jan Teleky z České unie boxerů profesionálů. Boxujeme podle pravidel. Poslouchejte mých pokynů, řeknu stop, neboxujem. Řeknu break, jeden krok dozadu, bez úderu. Žádný podpásy, žádný údery za hlavu. Hodně štěstí. Tak, my vás tady zdravíme v Ústí nad Labem. Máme tady před sebou první zápas dnešního gala večera, dá se říct, že je to takhle. Vítám tady svého spolukomentátora Sebastiana Bitiči. Ahoj Petře, a zdravím vás všechny. Já tě tady zdravím, ahoj. Čau, čau. Čau. A ano, Bitiči, teď říkáte si Sebastian Bitiči. Ano, je to opravdu bratr mistra světa v ženách, jo. Tvoje sestra je Fabiana Bitiči. Není to úplná náhoda, není to tak běžný jméno v České republice jako třeba Pepa Novák, takže skutečně s ní mám nějaký příbuzenský vztahy. Sestřička je šikovnější z nás, takže já jsem tady o toho, abych do toho kecal a se dneska uvidíme trošku bouchat i v ringu. A já jsem slyšel, že ty půjdeš i s Lukášem Konečným, půjdete do rohu a v podstatě budete pozbuzovat, abyste to pořádně urvali. Je to tak, nevím, takže jsem ještě ani jeden segre zápas, takže určitě budu přítomen. Mezitím se nám ale v ringu objevil kat. Takže a poměrně velký, takže já si myslím, že tady asi budeme jako velmi rychle končit. Já doufám, že ne. Je to kat teda z nějaký vnitřní strany hlavy, je to na hlavě, takže to by snad jako nemuselo vadit. Pan rozhodčí se na nás kouká a vypadá to, že půjdeme, moment, vypadá, že půjdeme asi ještě dál.
Je to velký, uvidíme, jaký dají doporučení lékaři, protože tady v tom případě to vždycky musí rozhodnout lékař. Ten je zodpovědný za ten kardiál docela veliký, ale pokračujeme dále, takže... Tak to jsem rád, že jsme neskončili takhle rychle. Jak v ringu vidíme Zdeňka Marela a proti němu Ladislava Mollera. Oba dva to jsou zabijáci. máme před sebou zápas na vypsaný na 4 kola po 3 minutách v profesionálním boxu. Ano. Vidíme mírnou výškovou převahu u Zdeňka Marela, který boxuje v bílých rukavicích. V rohu vidím Mickeyho Venturu, takže asi zápasník z Payble Gymu. Přesně, to se týče Marela, tak opravdu pod Payble Gymem zápasí, trénuje, byl jsem i u toho, je to velice nadějný zápasník, boxer samozřejmě a čeká ho to ještě opravdu hodně. On taky boxuje pod Patrol Boxingem, což je vlastně je druhá organizace boxu. Patrika Knopa, který si tady vlastně vyslal svýho svěřence. Netaktizuje se tu, kluci do toho jdou oba dva z ostra. Veliký tlak ze strany Zdeňka Marela. Marela je 4x 3 minuty, takže první kolo máme za sebou a pojďme naše bojovníky trochu povzbudit. Ústí, jste tady! Takže přestávku se nám oba dva borci občerstvili a můžeme nastoupit do druhého kola. Ladislav Moller, vidíme, že se velmi tlačí na Zdeňka Marela. Ten nemá moc prostor pro to, aby si zaboxoval záty. Hodně se ten zápas zatím svazuje a boxuje se na krátkou vzdálenost. Moller to tlačí na provazy a už jsou zase uprostřed ringu. A jdeme. Zajímavý výměny. Jako na úvodní zápas. Je to docela jako opravdu řežba. Vidíme to i na opravdu Mollerově týlu hlavy. Ten kard je obrovský. To bude na potom na šití, si myslím. To určitě. Dobře, že se to lékařům podařilo zastavit a že se na tom kard dále nezvětšuje. Protože by byla fakt škoda, kdyby se první zápas gala večera ukončil takovouhle cestou. Takhle nám aspoň kluci ukážou, co všechno natrénovali.
Karel by měl v tomhletom případě boxovat víc na dlouhý distanc, měl by si pinkat Mollera na dálku. Nicméně vidíme, že se hodně nechává, propadává do útoku a nechává se svazovat. A slyšel zase Mollera, ten má výborný to stěžiště, tady se dokáže, je vlastně podsaditej. Ten zase má takový to rozpětí, ten rukou samozřejmě větší, ale já si myslím, že vůbec tady nehraje tohleto roli. Bohužel to už ale vypadá, že Mollerovi dochází šťáva. Takže jestli se dostaneme do dalšího kola, tak tam si myslím, že už kondičně to bude velmi špatně. Takže máme za sebou vlastně polovinu, jsme za polovinou druhého kola. A pojďme se schválně podívat, zase dostaneme dál. Kdybychom měli trošku představit borce, tak Zdeněk Marel vlastně v modrém rohu má za sebou dohromady 5 utkání, 3 výhry, 1 prohra, 1 remíza, 2 z výher má dokonce před limitem pomocí KO. Byly to vlastně hnedka jeho první dva zápasy v profesionálním ringu. Jediná prohra, kterou má, tak má s Patrikem Fialou, což je brněnský boxer. Už je to vlastně zkušený borec, který má, jestli se nepletu, na kontě okolo 15 zápasů. No, Michale, dobrý, vole. Rozhodčí nám odklepal poslední a kola nám skončili. Je to boxer, který má na svém kontě 7 utkání, 2 výhry, 5 porážek. Všechny z jeho výher byly před limitem. Bylo to slibné zahájení. Od té doby se bohužel ale veze na vlně porážek a nestuje, aby se mu to podařilo zlomit. Společným jmenovatelem obou borců je právě Patrik Fiala z Brna, který je oba dva porazil. Ladislava Mollera dokázal ukončit ve druhém kole. Když si vezmeme Zdeňka, tak ten vydržel až do kola třetího. Tak a máme tady třetí kolo, tak pojďme na to. Když se podívám na ten obrovský kat na hlavě Ládi Mollera, tak vlastně vypadá to, že už mu to pomalu začalo stůstat, protože najednou bez krve a fakt ani se mu to neotevírá žádným způsobem dál a vypadá to, že skutečně bude schopen doboxovat. Že opravdu až nevěřitelný, že by to byla taková obrovská regenerace. Zázračná indulona, nebo vazelína, kterou tam prostě... Tak ona se tam asi přidala trošku adrenalinu, aby se to krvácení zastavilo. Přesně tak a myslím, že to je pecka, že to bude dobrý. Mně přijde, že jí prohodil gard, aby mu tam na tu lepku nic nepřišlo. Tak a malém tady prošel i za náma, propadl. Vidíme, že Zdeněk Marel skutečně boxuje víceméně jenom direkty, snaží se držet na celé nejdelší vzdálenost svého soupeře. Ale Ládě Moller to pěkně zkracuje a vlastně svazuje. Byť škoda, že při tím svázáním ještě se nevodehraje z jeho strany více úderů, protože tady tím způsobem nemá šanci Zdeňka přebudovat. Přesně říkáš. Když jsme vlastně měli zhodnotit teď de facto 3 kola, tak je to v podstatě vše pro Zdeňka Marela. Zatím přijde výhra, všechno se může obrátit. Zase takový plavák, který tam propad. Je vidět, že si kluci nechtějí dát vůbec nic zadarmo, že to není žádný taktizování, že by to nebylo žádný vypinkávání ze strany jednoho
jenom aby už doboxoval, ale dávají skutečně razanci do těch úderů a snaží se jeden druhý urvat hlavu. Tady to už byly trošku faulíky, nicméně Láďa Muller se tomu šel naproti tím, že se otáčel. Posledních 10 vteřin třetího kola. Přesně tak. Takže uvidíme, vypadá to, že uvidíme i to čtvrtý kolo. Což bych v prvním kole vůbec netipoval. Já taky ne. Dámy a pánové, tento zápas je vypsán na 4 kola. Takže nás čeká poslední kolo zápasu mezi Ladislavem Mollerem a Zdeňkem Marelem. Přátelé, první zápas, vidíme neskutečný boj. A takovýchto zápasů nás čeká dnešní odpoledne a dnešní večer ještě 15. Takže já doufám, že se máme my a hlavně vy, fanoušci, na co těšit. A že budete podporovat naše bojovníky a vykřičíte si hlasivky. Takže coach is out. A můžeme jít do posledního kola. Takže v tomhle kole se může opravdu rozhodnout. Nabarovanou má samozřejmě Marel. Opět nějaký klinč a... Pojďme dál. Zdeněk Marel, 23-letý mladík, původem z Mostu, má ještě celou svoji boxerskou kariéru víceméně před sebou. Oproti tomu zkušený, nebo věkově zkušenější soupeř, 39 let. Zdeněk Marel už je takhle vlastně v brzkém věku, ve 23 letech, čtyřku v České republice v ratingu. Přesně tak a vypadá to, že pokud se nestane nějaká nepředvídanost, tak podle... Se posune ještě dále, ale tady už vidíme, jak nám krouží vlastně Láďa Muller po ringu. Vypadá to, že se mu už opravdu jako nechce. Opravdu ta fíza už je vidět markantní, že opravdu ty síly docházejí a... Uvidíme, jestli má zde někdo dostatek sil na to, aby to ještě ukončil před limitem, aby to Láďa tolik znechutil. Že by to bylo nucený vzdát dříve. A podle mě on to ani tohleto nečekal, že se bude takhle trápit. Tak ono je dneska nakonec docela teplo. A ten těžký letní vzduch úplně neprospívá fyzické kondici a tomu výkonu v ringu. Takže by to mohla být věc, která se bude jako dít častěji v těch dnešních zápasech, že se hrábnou naši zápasníci skutečně na dno svých sil. Tak, Marela máme. Teďko už s hlavou nahoře a říká, to už je konec, a ne, ne, ne. Takže posledních 50 vteřin slyšíme. Takže... Myslím si, že tady máme ale povedený otvírák celý dnešní karty, na který nás čeká dohromady, jestli se nepletu, 9 boxerských utkání. A 7 utkání v Red Faceu. Přesně tak, z toho vlastně 4 titulové. O titulový vlastně fighty boxu nás čekají ze strany tohle box a potom máme tady 2 fighty, jsme se dozvěděli titulový za Red Face. Nakonec budou 2, pokud se nebyl tu včera na tiskovce zazněl 1. My jsme se rozhodli, že máme takový malinký překvapení a to si ještě necháme v podstatě pro diváky takový schovaný, ale Herák Lacko je prvním, nebo Herák Bojka a tím druhým nechte se překvapit. Tak na to se všichni těšíme a všichni, co tady sledují jenom na YouTube a nemají koupený placený stream, tak tady máte vodu od více zaplatit si placený stream dnešního Red Faceu.
Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil naše rozhodčí. Ringovým byl Honza Teleky. A další naši bodový rozhodčí je Marcel Brzokoupil a Bohuslav Richlos. Jako supervisor je prezident České boxe, České unie boxerů profesionálů, pan Ondřej Holoubek. Takže profesionálové v každém soulu jsou to boxerské legendy. A my se připravujeme na vyhlášení vítěze prvního zápasu. Rozhodčí usoudili, že jednohlasně vítězí roh modrý! A tím je Zdeněk Marel! Děkuji, neodcházej, jenom lehce, pojď, prosím tě, jsi vítěz našeho prvního, pojď na kamery, prvního zápasu Summer Red Face. Co bys si chtěl, nebo jak se cítíš, řekni nám své dojmy po prvním zápase. Tak po prvním zápase tady pod Red Face a tohle box se cítím super. Minulej, před dvouma týdnama jsem se vrátil z univerzitních her Vako, kde bohužel mě zařízli ve finále rozhodčí, takže jsem potřeboval narychlo si spravit chuť a děkuju moc organizátorům tady, promotérům Red Face a tohle box, že mi umožnili bojovat na té akci a kdyby náhodou, tak já jsem schopný naskočit i v K1 nebo v boxu, takže se mi ozvěte do Spable Gymu, jsem připravený kdykoliv. Super, takže to je vítěz prvního zápasu Zdeněk Marel!